Čus. Mám za sebou poslední měsíc přípravy, byl opravdu tvrdý, ale o měsíční vlog jsem vás nemohl nechat připravit. Udály se nějaké věci v tom měsíci, byl jsem třeba v pořadu u Kaškáru, kde jsem představil mého nového sponzora, kteří mi poskytli nové auto Hamra, v kterém mě občas uvidíte jezdit, tak mrkněte, jak to zhruba probíhalo. Čau, sledeš další Lukáš Káru a se mnou je tady David Pink Panther Kozma, já tě zdravím, ahoj. Čau. Můj vztah autům, jak jsem říkal, je mi fakt jedno, čím jezdím, hlavně ať to málo žere, protože já jsem tady... Super. Já jsem, proto říkám, že si nebudu jezdit každý den, že mám to jako na special události. Žere na závěr, odložte telefony a počkejte, až zastavíte, nebo na semaforu, že si rychle něco vyřídíte, ale za volantem, když řídíte, tak ohrožují i ostatní. Takže to asi rada, prostě pište s telefonem, když zastavíte. OK, díky, že jsi narazil. Taky díky. Co jsem si myslel, já jsem radši rychle zdrhal. Dostal tě. Natáčení s Davidem fajn, já jsem čekal, že vlastně možná budu mít víc zkušeností, co se týká jako volantu, ale tak jsme začali kecat o fajtech a já jsem ho pak vyzval, on mi říkal, že se vlastně bojí, že se nedá vlastně zhubnout do mý tělesní konstituce, že by mohl umřít u toho, takže jsme se nedohodli. Až vyjde celý díl, tak vás určitě budu informovat na svém Instagramu, jinak navštívil jsem barbershop Chico, se kterým jsem podepsal novou spolupráci, tak jsem mrkně tak probíhala první návštěva. Věc je dojednaná, těšíme se na spolupráci. Taky se těším. Jedna kopia pro vás. Děkuju. Díky moc. A jak bychom vás mohli poprosit? Aha. Jeden šrajb. Šrajb. Na další. Kam to bude? Kam chcete? Dílo asi bude asi když se nahoru vidět, ne? No jasné, na seba chudně. No. Už je to? Chalanov musíme najbližšie pri najbližšej príležitosti a ich znásilniť a bude to pamätný obraz, ktorý vydražíme. A kontrolujú to a celkem to nekúpu. Odstín ružovej, to je trošku oriešok, ale ktorý samozrejme vyriešime, pretože máme tu vzorkovníky, ktoré dajú presne ten odtieň, ktorý má byť, takže verím tomu, že bude spokojný a fanúšici takisto. Ako vždycky, ako väčšinou, když se barví, tak ten barber ukáže ako nejaký vzorník té barvy, ja si vyberu tú nejvíce razivú barvu, aby to šlo nejvíc vidieť, pretože ja mám rád tie extrémy a věřím, že se povede tentokrát opäť. Tak bavil jsem se tady se svým barberem, že barvy dumí, takže ptal jsem se, jestli mi dělá růžovou barvu, to byla hnedka první otázka, kterou jsem se tady zeptal a říkal, že není problém, že barvy dumí, takže super. Dáni kabaret, masa bojčov, fucking show, likliky, saky, saky, vanky, vanky, masa bojčov mi džic, čiky mi džic, dáni kabaret, hod, maso, dáni kabaret. Hal masáž, dálím kabaret. Dobrý, čau. Takže jdeme z Chico's a tady po cestě jsme potkali tohohle blázma, kterého znám jako z těch pražských barů. Jako lidi se tam jako různě si ho tam točí za drobáčky, dělá takhle různě show, jak ukazoval. Takže je takový místní borec. Chico jsem se ještě ostříhací se nenechal, ale plánuju to určitě na duben, kdy se nechám rovnou obarvit i na růžovo, jako to je vždycky zvykem před mým každým zápasem v poslední době.
Jinak příprava graduje, myslím, že v zápase bude rozhodovat fyzická příprava, takže s Jakubem Pražákem jsme nic nepodcenili, tak se pojďte mrknout, jak probíhaly intervaly. Budeme úder vozem. Obchytím, napřáhnu, Vypni ten Tinder a pojď. Dare. A do téhle hudby teďka pojedeme 30 minut, takže nevím, jestli bude víc hotovej David nebo já teďka. Nechci prozrazovat všechno, aby kníže nastoupil potom. Máme před sebou dva nejtěžší týdny přípravy teďka, kdy už teďka je vlastně jako v nejlepší formě, jako je to zvíře a už teďka jsme úplně v pohodě. Všechno jsme stihli, zranění se nám vyhly a všechno v cajku. Před týden jsem byl ještě na kempu v Polsku, kde takhle blízky před každým zápasem vyjíždím. Byl to sice jenom týden, jako většinou jezdím na dva, ale to vůbec nevadí. Sparoval jsem tam s velkýma jménama jako Boris Mankovský, Mateusz Gamro, Neděla a prostě dalších spousta KSV zápasníků. Takže já jsem připravený fakt skvěle, takže těšte se na 9.4. na zápas, bude to nářez.